Dobrý den, jmenuji se Jana Pevková a vítám vás na dnešním webináři Grow with Google for NGOs na téma, jak si efektivně nastavit cíle. Ve své profesi se věnuji osobnímu růstu, pomáhám lidem v jejich rozvoji, ať už je to v podnikání nebo v osobním životě. Pro dnešní den jsem si připravila příběh, který mě zaujal. Začal v roce 2009, kdy Dan Přibáň vymyslel svůj projekt Trabantem tam a zpět. Podařilo se mu sehnat partu báječných šílenců, kteří byli stejně motivováni jako on a chtěli se účastnit bláznivých cest. Měl kameramana a měli za cíl natočit dostatek materiálu pro to, aby mohl vzniknout film a případně další přednášky. Do dnešního dne se mu podařilo už natočit 4 různé filmy, realizuje přednášky po celé České republice, vydal spoustu knih a v současné době se věnuje i charitativní činnosti. Tím bych se chtěla dostat k vám, k vaší nadaci, jak vy si můžete stanovovat cíle a co pro své cíle můžete udělat, aby byly splněny efektivně a v té kvalitě, co vy si přejete. Prosím, vyberte si některý ze svých cílů, na kterém teď momentálně pracujete, nebo ten, kde se vám ještě nepodařilo úplně naplnit vaše očekávání. Je důležité znát současný stav, to, kolik máte lidí, jak jsou tyto lidé motivovaní, jestli se shodují s vašima představama o tom, jak by měla vypadat práce ve vaší nadaci. To je klíčové pro to, abyste si mohli stanovit to, kam chcete dojít, jaký je váš požadovaný stav, čeho chcete dosáhnout. Velmi důležitá je motivace a to byste si měli odpovědět na otázku, proč je pro vás tento cíl důležitý? Občas se stane, že nedokážeme zohlednit veškeré situace, které nám můžou bránit v tom, aby jsme cíle dosáhli. Proto si prosím odpovězte, proč jste cíle ještě nedosáhli. Sama ve své praxi ráda používám metodu SMART. Je to velmi jednoduchá metoda, která nám pomůže zohlednit veškeré aspekty toho, aby bylo cíle dosaženo. Je to 5 základních aspektů. Cíl musí být jasně stanoven, specifický, musí být měřitelný, musí být dosažitelný, musí být reálný a musí mít nějaký časový rámec. Specifičnost toho cíle, vůbec představit si svůj sen a dokázat ho přeměnit ve skutečnost, je pro některé lidi velmi komplikované. Ve své práci, když pomáhám jako mentorka startupistům, se mi stává, že tyto lidé neznají přesně to, čeho chtějí dosáhnout, kam se chtějí dostat, nemají svůj cíl jasně definován. A na tom pracujeme na začátku, protože je to velmi důležité. A z 50-70% se stává, že cíle není dosaženo právě z toho důvodu, že není jasně daný. Může pomoct i symbolika, může pomoct vyjádření pomocí obrázku, vizualizace toho daného cíle, kam se chcete dostat. Můžete pracovat s myšlenkovými mapami, můžete používat různé symboly. Sama jsem byla jednou na přednášce Beaty, která má mezinárodní certifikáty a je velmi dobrá v tom, aby uměla lidi motivovat k jednotlivým součástem vizualizace, tak aby si uměli svůj plán, svůj cíl představit a pomocí jednoduchých symbolů si dokázali vytvořit celou myšlenkovou mapu. Sama čerpám také z knížky sketchnotingu, který pro mě byl velmi, velmi inspirativní. Cíle by měly být také měřitelné.
Měli bychom vědět, pomocí jakých aspektů cíle můžeme měřit, vyhodnocovat. Protože když nemáme nějakou jednotku, pomocí které budeme cíl měřit, tak nemůžeme mít ani dobrý pocit z toho, že jsme ten cíl dosáhli. Nemusí to být něco, co je počitatelné, může to být i emoce, úsměv. Zaujal mě obrázek chlapečka, který stojí pod schody. A jak budeme měřit úspěch, když vyjde nahoru? Je to počet schodů, je to čas, za který ty schody vyšel, anebo je to jeho pocit, radost, uspokojení z toho, že dokázal něco nového se naučil? Cíl by měl být dosažitelný. Vraťme se k našemu příběhu s Trabantem. Dan měl ve svém žlutém cirkusu svůj tým blázny, které se dokázaly stejně nadchnout. Nevěděli, jestli cesta určitě dopadne úspěšně, ale měli 100% odhodlání. Cíl by měl být dosažitelný zhruba ze 70-80% a měl by být pro všechny členy týmu zajímavý, aby je to bavilo, aby je těšilo dostat se k tomu cíli. Potom budou mít drive a budou snadněji překonávat všechny překážky, které je mohou během plnění cíle potkat. Proto je důležitá motivace a ta nás dokáže udržet, když nastane nějaká překážka, když se tempo trošku zpomalí, tak víme, proč to vlastně děláme. A s tím i souvisí emoce. Emoce, které máme a které nám pomáhají, aby jsme cíle dosáhli. Můžou to být i negativní emoce. Například naším motivem, proč chceme pomáhat starým lidem, je, že vidíme smutek v jejich očích, že jsou sami v domovech důchodců, nikdo je nenavštěvuje. A může to být třeba příkladem, jak začít jim pomáhat a zlepšovat jejich život. Může to být radost v jejich očích, může to být radost v očích malých dětí, které se vyléčí z nějaké nemoce, nebo rodiny, kterým se podaří vyřešit nějakou komplikovanou životní situaci. Cíl by měl být hlavně reálný. Měli bychom mít dostatek lidí, měli bychom mít dostatečné know-how, měli bychom mít znalosti a schopnosti a finance, nebo případně mít plán, jakým způsobem naše finance doplníme, abychom byli schopní cíl realizovat. A to všechno by mělo být zasaženo do časového plánu a měly být zohledněny i jednotlivé podcíle, jednotlivé malé krůčky, které potřebujeme realizovat. A reálnost toho plánu nás někdy může trošku limitovat, protože si můžeme myslet, ale to nezvládneme, tohleto si nemůžeme dovolit, nemáme dostatek lidí. Zkuste trošičku být kreativní a třeba se vám podaří vymyslet i, jak by se to dalo udělat trošičku jinak, jak byste si mohli pomoci. V tomto bodě je důležité sdílet jednotlivé úkoly, aby každý člen týmu věděl, co má dělat. K tomu můžou pomoci právě myšlenkové mapy, anebo máme online nástroje, ať už je to jednoduchá tabulka, která je sdílená, anebo některé speciální. Cíl by měl být zasazen do určitého časového rámce. Jednotlivé cíle by měly na sebe navazovat a měli bychom vědět, kdy je musíme realizovat, abychom měli dostatek lidí na realizaci, včetně financí. A nyní mám pro vás úkol. Prosím, vraťte se ke svému původnímu cíli a zkuste si jednotlivé aspekty analýzy SMART dát do vašeho reálného problému, do vašeho reálného cíle, který chcete splnit. A nyní se dostáváme k další části. Někdy se může stát, že se vám nepodaří naplnit naplánované cíle tak, jak jste si představovali, tak, jak jste si přáli. Jedním z důvodů, proč to tak je, může být atmosféra v týmu.
Lidé nemají dostatečnou motivaci, není otevřená komunikace, nezdělují si vzájemně informace. Je to, jako kdyby každý mluvil jiným jazykem. V mé praxi se mi osvědčila metoda Walta Disneyho. Walt Disney, když si sestavoval svůj vlastní tým, tak dával důležitost tomu, aby každý měl svoje schopnosti, znalosti, ale zároveň ho zajímalo způsob přemýšlení jednotlivých členů toho týmu. A vlastně zjistil, že je důležité, aby v každém týmu byly obsaženy tři různé role. Role snílka, role realizátora a role kritika. Snílek je ten, který dokáže nadchnout, který chrlí nápady, má spoustu kreativity a ví přesně, jak se z dané výzvy dostat, jak by se to dalo řešit. Realizátor je někdo, kdo má potřebné nástroje, kdo říká, jakým způsobem to uděláme a sny mění ve skutečnost. V případě žlutého trabantu je Dan určitě ten, kdo je snílek, kdo vymýšlí cestu, kdo má přehršel nápadů, ale potřebuje mít kameramana, který natočí jednotlivé záběry, pořídí snímky tak, aby se daly seskládat do filmu, dokumentu, který bude úspěšný a lidé ho budou chtít. A pak je tam kritik, který se ptá, a proč to budeme vůbec dělat, máme na to dostatek peněz a dokáže nám dávat zpětnou vazbu tak, aby jsme si uvědomili všechny náležitosti, které jsou v rámci plnění určitého našeho cíle a nebo snu. Zamyslete se nyní prosím nad tím, jestli ve své nadaci máte zastoupeny všechny role a druhá otázka je, jestli všichni vědí, jakou roli v týmu plní. Protože jedině tak, když vzájemně znají svoji roli, tak mohou efektivně komunikovat a tím se posouvat k úspěšnému naplnění cíle. V životě můžete dosáhnout čehokoliv. Máte-li odvahu snít, máte-li inteligenci vytvořit plán a odvahu, vůli dotáhnout plán do konce. Naše myšlenky jsou ty, které nám pomáhají v tom, aby jsme realizovali svoje cíle a jsou rozhodující, jak dalece se nám to podaří. Někdy jsme postaveni před výzvy, na které musíme pružně reagovat a někteří z nás to dokáží lépe, někteří jsou v tomto momentě frustrovaní, přestanou mít energii, elán, aby dále pokračovali v naplňování cíle. Velmi se mi líbí knížka Nastavení mysle od Carol Dweck, která popisuje fixní a růstové myšlení. Fixní myšlení mají lidé, kteří snadno propadají úzkosti, panice, bojí se, jakmile je před nimi nějaký problém, nedokáží vymyslet nějaké inovativní řešení, jak by se mohli posunout dál v tomto problému. A vlastně se leckdy zastaví, zarazí, propadají stresu, strachům a podobně. Špatně snášejí negativní kritiku. Mají pocit, že je okolí nepřijímá takový, jaký jsou. A pak jsou lidé, kteří mají růstové myšlení. Růstové myšlení znamená, že se dokážou snadno a s lehkostí přizpůsobit dané době, daným požadavkům a změnám, které se dějí ve společnosti a případně trošku poupravit i plány a nastavit si trochu jinak cíle, které plní. Tyto lidé, jakmile mají nějakou překážku, tak ji berou jako výzvu, chtějí se z toho něco naučit, těší se, že se dozvědí něco nového. Když se setkají s kritikou nebo s negativní zpětnou vazbou, je to pro ně výzva, jak se zlepšovat, jak dělat věci jinak, aby se jim dařilo lépe.
Když se setkají s lidma, kteří jsou inspirativní, kteří jsou úspěšní, tak je to pro ně motivace, je to nějakým způsobem posun dál, učí se něco nového. A s tím je spojena i naše energie. Měli bychom věnovat energii tam, kde máme plně pod kontrolou to, jakým způsobem se bude vyvíjet naplnění našeho cíle. Někdy se více zaobíráme tím, proč něco nejde, proč je legislativa taková a taková, proč jsou lidé takový a takový. Pojďme se soustředit na to, co nám pomáhá, co můžeme sami změnit. Můžeme změnit sebe, můžeme změnit svoje chování, můžeme lépe řešit určité situace. Pakliže toto nedokážeme, tak to vede ke stresu. A někdy se stává, že cíle a plnění cílu je zpomaleno právě tím, že někteří členové týmu se dostávají do stresu a mají strach. Může to být z důvodu, že dělají úkol, na který třeba nestačí. Může být dalším důvodem to, že není otevřená komunikace v týmu. Lidé si vzájemně nepředávají informace, a nezdílejí spolu jednotlivé části a jednotlivé malé kroky při plnění cílů. Pomáhá, když členy týmu vnímáte jako lidi, když znáte jejich starosti, jejich problémy, a s tím je spojen mindfulness. Je to všímavost. Všímavost, aby jsme dokázali spolu vycházet, aby jsme se vzájemně respektovali a dokázali lépe komunikovat. Je to o vztahu mezi lidmi, ale především o vztahu k nám samotným. Pakliže se v této dovednosti budeme zlepšovat, budeme ji trénovat, tak určitě i naše komunikace v týmu a dosahování cílu bude daleko snadněji. A dostáváme se dál k tomu, co lídr může udělat pro svůj tým, aby se lépe dařilo naplňování cílů. Měl by se zaměřit na konkrétní cíle, nastavit plán konkrétních cílů, zajistit, aby každý člen týmu znal svůj úkol a věděl, kdy ho má plnit, a měl návaznost na další členy a na další úkoly. Lídr by měl pravidelně vyhodnocovat činnost jednotlivých členů, to, jestli byly splněny parametry, které si na začátku dali pro vyhodnocování týmu. Je nezbytné, aby byl dobrý motivátor, aby dokázal lidi nadchnout pro svůj cíl a aby s radostí a s motivací plnili každodenně jednotlivé malé úkoly. A s tím souvisí i důvěra v týmu. Jakmile je otevřená komunikace, je i důvěra mezi členy a všichni jsou daleko více motivováni, aby dosáhli to, co potřebují. Lídr by měl udržovat pozitivní atmosféru v týmu a s tím souvisí i hodnoty. Flexibilita, kreativita, komunikativnost, důvěra, osobní motivace a pozitivní myšlení. A na závěr jsem pro vás připravila otázky, které si prosím pokládejte pravidelně při svých setkáních ve vašem týmu. Mají vám pomoci zjistit, jaká je u vás situace, jak se vám daří jednotlivé kroky a případně zabránit některým negativním vlivům, které by mohly plnění vašeho cílu zpomalit a nebo by nemuselo být naplnění cíle v takové kvalitě, v jaké vy si přejete a představujete. A na závěr, prosím, sněte ve velkém, nastavte si jednotlivé cíle a běžte je realizovat. Mějte odvahu. Věřím, že se vám ve vaší nadaci podaří plnit vaše cíle a vaše přání, tak jak si přejete. Děkuji za vaši pozornost.